spojených kategorií vyjeli do zahřívacího kola. Čeká je tady ještě jeden okruh, no a potom už ostrý do těch zadních, protože třístovky právě pojedou s tím odděleným startem. No a v tuto chvíli nám bude startovat ta první skupina, to znamená 125 GP, 250 Open. Na bánu startováno, ta první skupina v tuto chvíli startovala. Christopher Jedr, Patrik Kolář, to byly dva nejlepší starty, ale i protože opravdu Christopher Jedr využil té své pole position na úžasné první, na to první, je to tak, je tam Yeah.
Za Patrikem Kolářem už potom Karol Kalina, ten je druhý, ve 250.
stále Patrikováku, se prostě se zvážou, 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 a přední už je Patrik Terbousek. No tak Patrik Terbousek dokázal předjet Tomáše Sauera. Skutečně to poslední průjezdu Patrik Terbousek, tak tam se jednak dostává. Byly ty jeho rychlý nálety prostě. Ano, na hraně každý kolo. 250 v tuhle chvíli Matyáš Kapral, startou číslo 95. Předěl Tomáše Borku, takže podaří 150. Číslo to je Karol Kalina a Matyáš Kapral, který se dostává. Závodu, Christopher Ender.
Patrick Kováč na to 102.